How's it going, bros? My name is PewDiePie. Dělám si prdel, jsem Andy, šus hnus, vole. Vítejte v dalším videu. Tentokrát teda gameplay, nebo pro vás možná začátek let's playe na hru Sleeping Dogs. Je to nová hra, která vyšla teďka nedávno, no a já jsem se rozhodnul, že vám ji naser víruju přímo pod váš nos. Já už mám trošku rozehráno, ale smažem to kvůli vám, takže začnem novou hru. Yes. Ten. Tahle hra se vlastně odehrává v čínském prostředí. Dovolil bych si říct, že to je něco jako GTA 4, akorát v Japonsku. Já nechci ty ukázky, jenom že ho někdo přeskočit. Takže posloucháme. Když tak si dejte full screen a HD, jo? OK. Kok tam majembe. Wo tai shi ke. Li zhu ke wei shen xin hou a. He's early. I'm not fucking blind. Relax, old boy. We're on the same side, remember? Ji you get you no. Hey. You move for? Yeah. You got the money? Bye. Xin bo you bin. Mia. 找人截住他吧 Look, I can get you 3-4 keys a week if you want. Daddy. What? My shit's not good enough for you? Wait, 究竟發生什麼事啊? 什麼啊? 哪個啊你? 停手! 喂喲! Come, come, my friend. Are you crazy? No, go! Maybe we can sort something out, huh? 你兇我! 你知唔知我係邊個啊? 所有伙計，唔好俾佢走甩啊！ 截住佢！ 我傷害我啊！ Fucking hell! Don't do it, man! Don't do it! 快點打！ Let's go! Let's go! Tak, právě jsme byli svědky teda nějakého obchodu, který nevyšel, očividně s drogama. Přišel nějaký hlídač, no a náš kamarád ho podřezal teda, nebo spíš nějak prostě říct do krku, sekáčka na maso. Takže my teď máme teda před policií, no a uvidíme. Vzhledem k tomu, že umíme nějaký tady bojový umění a podobné věci, já si ještě trošku slovím zvuky, aby to bylo slyšet trošku líp mě, teda ještě, takže dáme ještě audio a slovíme zvuky na 3 dialogy taky. Tak a vrhneme se zpátky do hry. Saving content, resume, OK. A utíkáme teda před nima, co to jde. Tahle hra by vás mohla všichni bavit, protože jak uvidíte později, tak tam bude strašně moc těch soubojů pěstních a prostě bitek. Takže uvidíte začet toho loket. I to zdrhání je vlastně epický dej na začátku, protože... Mně se to prostě obrovsky líbí, no nevím jak vám, ale pro mě to je něco úplně hustého, takže... Tak, podíkáme před fízlama. Co to jde? A zřejmě už není cesty zpět, protože nás právě zatkají. Ano. Velice dobře, skočíme ukázku, kde nás vlastně jenom zatýkají, nic jiného se neděje, prostě zatknou nás a my teda se objevíme ve vězení, takže tak. Tak, teď jsme ve vězení, já to zkusím přeskočit, jistě, protože tady fakt nic není, jenom jsme v té věznici, z které se potom dostaneme následně ven. No a nejdřív teda k výslechu, což jsme tady právě, a z toho teda následně ven. A začnem tuším, že na ulici, já se moc nepamatuju dobře, já jsem to hrál, no, na ulici, přesně tak. S naším kámošem, teda, který byl také ve vězení, no a... Teď teda zpátky do našeho biznisu.
s těma japonskýma ksichtama šikma okejma. Fallout Jacky, teď bude ten nudný part, kde vlastně jenom půjdeme pěšky. A nemůžeme ani běžet ani nic, ani to nějak pohnout, takže prostě půjdeme jenom tak rovně. Vedle našeho kamaráda, samozřejmě můžeme opustit, ale to se moc líbit nebude. Čtěte si ty titulky, pokud tomu někdo rozumí, já vám to nebudu překládat asi, protože vlastně oni se baví o... Tady jsou nějaký dva druhý gengu, nějaký Winstons a ty Sleeping Dogs, právě, že my jsme teda ty Winstons a ty druhý jsou Sleeping Dogs. A my vlastně chodíme po těch obchodech a sbíráme business, jo, že prostě peníze vybíráme. Za naše služby, že třeba je ochráníme nebo tak něco. A za to právě, že vlastně máme ty prachy a některý odmítnou dát, takže dostanou do držky vždycky. No a vlastně my tady nějak válčíme o to město, ty dva gengy a vlastně jako GTAčko, něco podobného. Hey, Jumei, jak se máš? Nemáš s ním mluvit, no to je hezký. A teďka už začíná to hlavní teda. Basic combo je teda něco takovýho. No a tady máme teda kick, teď si ukážeme základní útočný ty komba. Je tady vlastně spoustu těch kombinací. Ono je to vlastně i takový, že můžeme chytit, no a vlastně je takhle dát dolů knockout, akorát, že oni se zase zvednou většinou. Takže to nějak nepomáhá ničemu. A já chci, aby nám začal útočit, protože mě se pak zobrazí kolem mě takový červený pintík. No a já můžu právě, že vlastně jakoby, no to vám ukážu za chvíli. My můžeme používat i ostatní věci okolo na to, aby jsme je spacifikovali, takže prostě uvidíte za chvilku, jak je budu krosit dolů, když na mě budou útočit, jo? Teď jsme sundali první. Jsi milion, ok. Tak pojďte všichni. Bude bitka veliká, jako celá Afrika. Staneš taky na hubu. A já budu všecky tady, jakože to. Počkat, ale já myslím, že se nějak dají hodit, akorát, že to nevím jak, že jo. Jo takhle, OK. Tak pojďte ještě dalšího sejmem. Jo, tak ty dostávaj obrovský kotel prostě ode mě, nestrkej do mě ty prase. OK, ještě dalšího sundáme. Narovali jsme do kytek, ani se mu vlastně nestalo skoro, takže teď ho doděláme takhle vozem, snad, ani tak ho nedoděláme, ani takhle, jo, takhle už jo. A tohle, už je lepší, protože můžeme dát takovýhle komba. OK, zřejmě konec, jsou poslední. Dostal najebáno náš kamarád, ale teď tomu nevadí. Winstonova máma, vlastně restaurant, Winston je vlastně náš boss, takzvaný, který ovládá většinu teda města a bojuje proti těm Sleeping Dogs. Ty právě my budeme rasit a teď jdeme teda do ringu někam, kde tady ty bukvoši se nás budou snažit sejmout. OK, tak bitka, tak pojď. Jdeme teďka zve proti jednomu, tohle je vlastně takový ring, jo. Teď už máte ho červený a když dělá ten červený hajzel, tak my ho můžeme vybrat a vrátíme mu to. Vidíte, teďka on vlastně nemůže skoro nic, protože já mu to vždycky chytím a vrátím mu to. A vždycky to jde nějak jinak, jo. Teď jsem to teda nevybral. Auva. Takhle, přesně tak, jo, přesně tak! Akorát, že oni jsou furt těžší a... Že vám pak už ani nefunguje ani moc tohleto, jo, ale... Ale zatím to funguje dokonale.
Přelej se podívat na další šolení, to mě těší. Hello boys. Shit. Tak a konec, přežili jsme. Po určitý čas jsme měli přežít. Takže se vlastně vůbec nic nestalo. No a... už opouštíme, no jo. Čus hnus, mějte se krásně, Bůh vám žehnej. Kašpárci. A teď začíná teda to město. Což je super. A můžeme vlastně hádit koho chceme, jo, protože... No a podívám se, jestli tady koupit už to automatu něco, protože... Právě jo, to nám vlastně doplně život, když si kupujeme jídlo, tady vpravo nahoře máte peníze, který máme $195 právě teď. $30 za pití. No to není zrovna výhodná vlastně nabídka pro nás, ale tak OK, no. A teď máme jediný úkol teda, vybírat peníze od těch, co vlastně dluží a dělají pro nás. Takže, to začneme dělat co nejdřív. Vidíte, že jo, fucking dog guys. No jasně, dog guys jsou ty šolení, ty druhý vlastně, protože jsou těm instům. Dog guys, nebo sleeping dog, Stefu, jak to nazvete, je to to samý. You're my best friend, man, it means more than boss, you know? Yeah, okay. Za 12 metrů, škoda, že nemůžeme sprintovat, protože já bych rád už někam doběhnul dál, jo. Čus hnus, teďka tady, takže, ahoj. Hey little brother, we work for Winston. I understand. How can I help? Winston runs this place. If you want trouble, you pay him. Period. Of course, no problem. Jasně, díky. Čau, měj se fanfárově. A se vám omlouvám, že používám furt to čus hnus, i když to používal teda Peťan Games, i když já teda jsem to nějak začal prostě, jsem začal používat taky, ale prostě no, skopíroval jsem to, fajn, okej, tak už to budu se začít omezovat. Ale mi se to hrozně líbí, tak zdravím třeba učitele, tak třeba prostě čus hnus, tak to je pak něco delikátního. Dog guy said he is in charge here. We're here to clarify that. What? You want to be the guy we use to clear up the confusion? I'm not afraid, you guys. Ty se nás nebojíš? Tak ty dostaneš ze mě do huby, chlapče. A tvoji šulini taky. Pojď sem, kamaráde, no pojď. Tak, myslím, že zaplatíš, no, myslím, že zaplatíš určitě. Take the money. Díky, chlapče. Čus. Měj se krásně. Uhni ženská. Ha, minul jsem ho, to je škoda, tebe neminu. Čau, tady zaplatí, co ty zaplatíš? Nemáš business s Winstonem? Tak ale všichni mají business, takže naval prachy, rozumíš? Když si má narvat do prdele, tak jo, tak pojďte vole, pojďte vy bukváči. Ty vole, tak to ne, počkej, oni nám asi dají do huby zřejmě, protože to už se začíná být hustší. No nedají nám do huby, nedají nic, nezmůžou nic, absolutně nic. Haha, jo. Konec, kámo, dostal z huby. Tak myslím, že už zaplatíš, ne? Mohu být, chlapče. So did you have a message for Winston? Tak co? He's obviously better than dog guys. Please give him this payment from me. No jo, neboj. Díky za prachy. We're almost done, but let's check over there. Hey, look at that guy. He's beating up that old man. That ain't gonna fly on our turf. Mám se nakop svýho, no, tak těžko jsem ho nenakop. Co to je tady? Ty šikanujete pana nudlistu, nebo co to vaří? Pana řezníka? Tak pan řezník si to nenechá líbit a zavolá na vás nás. Počkej, si mačkám celý dní, abych se koukal na hodiny, ale OK. Gay over! Wow. Bom! Hodím tě! Čau!
Kam se dáš narvat? Tady do automatu se dá narvat, tak pojď. Konec. Tak, dej nám prachy, chlapče. Asi přišli ještě. A se nezkusí mi právě přišla. For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters. That sounds very reasonable. Jo, díky, zní to velice. Nevím, co je reasonable. Reason je důvod. Nějaký odůvodnění, prostě penis. Čau, Pindio! Clothes make the man, huh? Definitely, it's all about the clothes, man. Definitely, all about the clothes, yeah? OK, tak dáme si teda do hadrářství koupit hadry, OK. Torže torso, to vybereme něco sexy. Tohle si koupíme třeba, OK, díky. Kalhoty si dáme. Tepláčky, no jasně, tepláčky potřebujeme vždycky, boty. Máme tyhle hnusný, no, jakože pěkný, no. OK. Čepičku nepotřebujem, tohle taky ne, na ramky taky ne, chains taky nepotřebujem, OK, to je celý, takže takhle jsme sexy, jako Japonec. A jdem do ní. Čau. Čau. OK bro, now let's make some business, you know. Takže mission complete. První mise. Hotová. Jdeme hnedka na druhou. Já doufám, že to není žádná nudná mise, protože by to chtělo, no. Do a favor for the vendor, OK. Nabídnu ti pomoc, ale uhněte mi bukvice. Chceš do huby? My si povídáme s ženskou, před námi stojí nějaké reta, ten dostane do huby. Alright. A teď uhni. No nemáš co na mě, no, na mě nemá nikdo totiž. Takže čus. Uhni. Všichni na stranu, všichni na stranu. Všichni na stranu, běžím, nevidíte, že běžím. Já. Co je? Máte problém? Jsem u vás 50 na jednou. Tak pojď kámo, víš co, narvu tě do depráku. Konec. Konec! Jsem zabiják, co kámo? No jo, to bych nechtěl. Sas výboj. Jdeš taky do depráku, do druhýho. Tak pojď. Čus. Game over, kámo, dojel. Proti mě nemá totiž nikdo šanci. Co čumíš? Radši vypadni. Čau, mami, jsem doma. Co to je za bug? OK. To je pro vás, paní. Děkujeme. Čau. Měj se fanfárově. Favor complete. Yeah. Return to game. Takže. Nebudeme ještě ukončovat hru ještě než, si dáme tak čtvrt hodinky, protože tohle je fakt úžasný, nebo čtvrt hodinky ne, tak možná tak nevím, pět minut, uvidíme co bude dál. Tady je ten, asi ten Shulin, ten Winston, který je velice, ale velice příjemný na všechny. Ask Kwan Min's whereabouts. Tak počkej, kam máme jít? Tamhle. Čau, babi.
Mějte se krásně všichni. Co je, mám někomu zavolat nebo co? Report center accept. OK, tak něco se stalo, ale očividně nevíme co. Co je, tady děláš ten oheň, nech to zapálíš to tady celý. Ty taky, netancuj tady, co si dovoluješ. Hele, no, nebo ne, spíš necháme to na příště, protože já vůbec nevím, jestli se vám to líbí nebo ne, takže my to tady ukončíme. No a vy mi napište do komentů, jestli mám točit zároveň i Let's Play, teda když budu točit i ty Darksiders, tak budu samozřejmě, jestli mám točit, jak to tady nehraje, ticho, bože. Já budu točit Darksiders a napište mi, jestli mám točit k tomu i tedy ty Sleeping Dogs. A já vám teda slibuju, že potom, co hned koupím webku, což bude teďka někdy, nevím, za měsíc, tak nějak přibližně koupím webku pořádnou. Takže potom bych začal točit Amnížu a podobný prostě hororový hry a dojedu teda ten Dead Space a další hry, co mám rozjetý. Takže tak, no a očekám teda odpověď v komentech. Pokud se vám video líbilo, tak můžete palec nahoru a pokud chcete víc videí, tak samozřejmě můžete přihlásit se k odběru. Mýho kanálu je to takový tlačítko nahoře nad videem. Přihlásit k odběru, ano. Takže děkuji všem za pozornost, no a uvidíme se příště, takže čau.